Udělal to parádě Pojcinu. Je to gól! He's got plenty of pace, Pavolski. And can he find the finish? Ty to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Ty to chtělo o chviličku dřív. Heinz. Dobrý den, vítejte u nového dílu Fotbal Focus podcastu. Tentokrát se podíváme na odvetu před kola Ligy mistrů, ve které Plzeň vybouchla na půdě Olympiakosu. Neunikne nám ani chování slavistických fanoušků v duelu se Sigmou a další dění v lize. A na to všechno je tu s námi Jonáš Bartoš z deníku Sport. Ahoj. Ahoj. Chybět nemůže s termoskou v ruce Karel Herring z magazínu Football Club. Ahoj. Ahoj. Tradičně taky Pavel Jahoda z webu ČT Sport.cz. Ahoj. A za fanoušky Slávie přišel Ondřej Kreml ze slavistických novin. Ahoj. Ahoj a díky za pozvání. A od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Začněme asi u nejožehavějšího tématu posledních dní, a to u Slávie. Ta je v lize zatím stoprocentní, jenže poslední výhra nad Olomoucí měla výraznou kaňku a tím bylo chování domácích fanoušků, kteří do sektoru hostů naházeli světlice. Ondro, ty jsi tu jakožto dlouholetý fanoušek Slávie, který Pyro na stadionech hájí, tak stále si pro něj, pro Pyro? No, já bych možná začal úplně nejdřív tím, že bych jako jednoznačně odsoudil házení pyrotechniky na lidi, a proti tomu jsem jako odjakživa taky, krom toho, že jsem zastánce pyrotechniky. Takže to si myslím, že po tom, co se stalo v neděli, je rozhodně vhodný a správný říct hned na začátek a víc tu debatu s tím, že jako všichni tady víme, že házet pyro do lidí je špatně. A s tímhle a s vědomím, že budu v lepším případě za snílka a v horším za blázna, si tady dovolím říct, že pořád si myslím, že pyrotechnika by mohla mít na stadionech místo. Za určitých okolností určitá pyrotechnika, určitě ne všechna, ale zároveň vím, že prostě ta debata teďka bude posunutá zase trošku jinam. Jonáši, ukázalo se, že samo vedení Slávie udělalo velkou chybu, když vlastně fanouškům z tribuny Sever umožnilo přesun na jich vedle kotle hostů. Tak teď můžeme říct, že ano, podle toho, co se dělo, ale zase bych rozděloval fanoušky z tribuny Sever, kde si pořád myslím, že drtivá většina z těch fanoušků jsou opravdu lidi, které by ani nenapadlo házet pyro někam mezi ostatní fanoušky nebo do sektoru hostů nebo kamkoliv jinam. Takže myslím, že ten první nápad nebo ta idea, ten kotel přemístit, aby ta podpora, ta silná podpora, kterou Tribuna Sever slávistům doma dává, zůstala při těch zápasech, asi není špatně, proč ne, ale samozřejmě musí si to slávisté vyhodnotit, co se udělalo špatně, co ne, a hlavně si myslím, že na úkolem slávistického kotle bude, aby si ve svých řadách udělal pořádek, a že tohleto už je několikáté varování a myslím si, že Slávej nemine zavření stadionu na nějaký domácí zápas. A myslím si, že to je, jak jsem říkal, hlavně na straně kotle, aby vyloučil ze svých řad ty lidi, já bych jim neříkal skoro ani lidi, ty blázny spíš, kteří to pyrohodí mezi jiné fanoušky a svému klubu vůbec nepomáhají, určitě naopak. Když navážu na tu otázku, tak cesta do pekla je vždycky dlážděna dobrými úmysly, že? Takže jako zvedení klubu chtělo udělat vstřícný krok nebo dobrý krok, jenomže jako tohle je strašně riskantní, když samozřejmě vědělo se, že Olomouc nebude mít nějak výrazný kotel, ale tohle je strašně riskantní, když dáte dva kotle vedle sebe a jako v podstatě si tím, byť jste měl dobrý úmysl, tak si tím jako koledujete o nějaký průšvih. Mně se líbí, co zmiňoval Ondra hnedka na začátku, viděl jsem to i na těch sociálních sítích. Můj názor na pyro se nemění. Už jsme to probírali na jaře. Samozřejmě jako vypadá to vizuálně hezky na fotbal, já to k tomu nepotřebuju. Já si nemyslím, že když, jak jsem někde četl, že tak to nechcete pyro, tak to bude znamenat, že bude ticho, že bude sterilní atmosféra. Jako pyro neřve, že jo? Pyro dělá efekt, řvou lidi. A já si myslím, že k fandění a tak dále to nepotřebujou. Viděli jsme to, prostě pro mě ideál, kterém jsme se tady bavili, je Slavia na Chelsea. Jo? Tam jsem neviděl plamínek. Jo? A to už je ještě odbočím, to už se zase budeme bavit i o přístupu obecně českém k dodržování pravidel. My, když jedeme v Rakousku na dálnici, tak tam nejedeme 160, tak tam jedeme 140, protože tam máme respekt.
U nás jdeme 160 a když nás zastaví, tak to snažíme se ukecat a tak dále. A to se mi je na fotbale. Tam prostě se ví, že prostě v Anglii se to nesmělo, tak to tam nikdo ani neskoušel, že? U nás se to zkouší, ale teď jsem trošku odbočil. Ale obecně se mi líbily ty příspěvky na sociálních sítích, byť to neberu jako, že to je přesně takhle rozvrstveno i mezi fanoušky, protože je to pořád jenom nějaká bublina, ale myslím si, že prostě to byl byť v dobré míře udělaný, tak to byl nešťastný krok s tím přesunem. Tak ono to vycházelo, myslím, z nějakého zápasu s Jabloncem, kdy se něco podobného odehrálo a tam vlastně ten Kotel takhle nezareagoval. Teda já jsem pak přemýšlel, jak by to šlo řešit. Mě to osobně na začátku překvapilo, že tam nebyl nějaký neoddělený sektor, ale nějaká plachta nebo nějaká větší linie, větší odstup od toho kotle Olomouce. Na druhou stranu, když jsem to sledoval, říkám, jo, super, takhle blízko od sebe kotle, žádný problém, vůbec nic se neděje. A pak nastal tenhle incident, mě osobně překvapilo, že tam nebylo třeba víc security. Když se podíváme, Karle, ty zmiňoval z Anglii, když vezmeš tam ty kotle vedle sebe, nebo ty fanouškovské základny vedle sebe dokáží fungovat, ale je tam vždycky linie security, která kdykoliv zasáhne při něčem takovém. A pokud teda už si lajznete něco podobného, tak bych očekával, že minimálně tohle bude zařízeno trošku jinak. Jinak navážu ještě na tvoje pyro, jak jsi teďka zmínil. Já osobně z fanouškovského pohledu jsem vždycky nějakým způsobem pyro aj přijímal. Mě nějak nevadilo, ale když vezmeme, že za poslední rok, nebo ukazuje se, že prostě ten Kotel, ať už na Slavii, Plzni, na Spartě, není schopen kontrolovat všechny svoje členy a to, pokud tomu tak je, to tak ani je to nejde, ale přesně, to ani tak nejde. Tak, no, jako ale já to nevyčítám jako kotly nebo tohle. A ještě zase ještě jedna věc, co by tady nemělo zaznět. Opravdu se bavíme o jedincích, jednotlivcích. Nebavíme se, ať si to pak nevztahuje, že když mluvíme fanoušci, že tím myslíme všechny, proto se mi líbilo, že se k tomu spousta z nich jako vymezila, jo, takže se bavíme o jedincích a to je právě to složité, promiň, že jsem ti do toho skočil, jo, co je strašně složitě jako kontrolovatelné, řekněme, zevnitř té skupiny. Jo. Tam už třeba pak si myslím, že opravdu můžou pomoct nějaké ty kroky, které chce Slavia zavést. Samozřejmě, ale zase vychází to z toho, proběhlo to přerozdělení těch světlic, proběhlo pod nějakým dresem. Když si pamatuju, hrál teďka Baník na Spartě, bylo to úplně to samé. Vytáhnete vlajku, nějaký choreo, pod tím si rozdáte světlice a pak to pustíte. V tenhle moment já bych čekal teda, že ty světlice přerozdělíte lidem, kterým důvěřujete, pokud teda to chcete dělat. A budou to mít lidi, kterým důvěřujete a oni s tím budou zacházet. Ne, že to dáte nějakým s prominutím idiotům, kteří to potom nahází do sektoru hostů. Pro mě tohle je naprosto nepochopitelný zkrat. A osobně jsem si myslel, že kotle vždycky mají nějakou hierarchii nebo nějakou organizaci, která si tohle dokáže zkontrolovat. Když už víme, že pyro je prostě principiálně zakázané, OK. Já, jak říkám, já jsem s pyrem nikdy velký problém asi úplně neměl, ale za to, co se poslední době děje, tak pro mě na tom stadionu už nemá co dělat, protože je to očividně nekontrolovatelné. A slavističní fanoušci vždycky říkají fanatismus, ale bylo to tady zmíněno, ten fanatismus skutečně nevychází z toho, že zapálíte světlici, vychází z toho, když ženete tým a ten vás žene výsledky. Viděli jsme to v nějakých zápasech, asi vždycky pro mě to byla Astana, kdy Slavie tlačila, nebo teďka Sevilla, kdy tlačila, ten Kotel prostě žil. A nebylo to o tom, že tam zapálíte bengalský oheň, bylo to o tom výkonu na hřišti. A teďka paradoxně ten bengalský oheň, nebo ty světlice ublížili vlastnímu týmu, najednou bylo 5 minut nastavení, najednou byla penalta, neříkám, že je tam přímá úměra, ale přerušený zápas, Slávy vypadla sem. Ale mohlo to ovlivnit prostě ten výkon a pro mě je to v tomhle směru nepochopitelné a naprosto adekvátní, že vedení Slávy a i vedení svazu prostě tvrdě teď to sáhne. No. Já bych řekl Petra, dá to jen tak na úvod. Já bych možná k tomuhle dodal, na začátku vlastně jsme se tu bavili o tom, že na Jablonec to fungovalo a zatímco teďka, když přijela Sigma, tak se stal průšvih. Ten jako velký rozdíl je v tom, že z Jablonce přijede 5 lidí a žádná jako historická rivalita mezi Sláví a Jabloncem není. Zatímco z Olomouce přijelo, já nevím, 50 lidí možná, to bych to tak odhadl. A hlavně je jako velká historická rivalita mezi Sláví a Sigmou, což možná jako někteří lidi nevědí. A bohužel to možná ani si neuvědomili někteří lidi v klubu, si myslím. Nicméně jako se Sigmou má Slavia rivalitu, která v jednu chvíli v historii byla možná stejně velká jako se Spartou. A na základě čeho, promiň, Ondro, že ti fušuju do řemesla, tohle mě zajímá.
Já nevím ty historické okolnosti, jo, bohužel nevím. Ale, to ale, není ale to vím. Krátkodobý. Ne, není, je to je jako naopak si myslím, že jako v poslední době už to relativně jako utichlo, aspoň jsem měl ten dojem. Ale prostě v 90. letech na začátku tisíciletí si myslím, že to bylo jako horší a Sigma opravdu byla jako jedním z těchhle jakoby huligan z rivalů Slávie jako největší. Takže myslíš, že to klub prostě podcenil? Myslím si, že určitě to klub podcenil i z hlediska toho, co říkal, myslím, Pavel, že tam prostě nebyla dostatečně početná sekuritka, která by se v té oblasti mezi těma kotlama a před kotlem Slávie pohybovala. To si myslím, že jako není potřeba nějak zastírat. Já si myslím, že obecně je problém v té pořadatelské službě, že vůbec se těm fanouškům podaří tam pronášet pyro podle mě celku bez problému nebo i jiné tam věci. Kdekoliv, že jo, to se kdekoliv to není jenom problém, na Slávii, ale vím, jak to třeba funguje na Spartě, kde taky ta pořadatelská služba je taková, řeknu, zvláštní dost nebo zvláštní, že podle mě to tam pronáší často stejné tváře a těm stejným tvářím to prochází, protože ta pořadatelská služba není dostatečně tvrdá nebo důsledná na to, aby opravdu ty lidi kontrolovala a dovolila to tam pronést. A v tomhle tom je ten základ podle mě, protože pokud to tam ti fanoušci nebudou moc pronést, tak se nic takového hodit nebude. Já mám ale trošku obavu, že to není úplně kontrolovatelné. Tak se pokud jdeme v létě v jenom tričku, tak ale to asi, zimě to je co jiného. Třeba to je jasný, že pod bundou potom se to asi s nás pronese, ale když je léto, tak. A ono, když si to narveš asi mezi nohy, tak on ti tam úplně každý hrabat z první nebude. Plus já si myslím, že tam nějaká, to budeš možná ty vědět, Ondro, nějaká kooperace, že se to dám pronést daleko ještě dřív, než vůbec tady tahle security jako probíhá, že tam bude nějaká spolupráce, když se tam zanáší choreo, že jo, který se tam zanáší, myslím, že ve Slávii tam doteďka byla nějaká spolupráce kotle s klubem, tak v tenhle moment se to tam určitě dá taky nějakým způsobem dostat, takže tohle, ono vlastně, asi jsem nezažil stadion, kde by to nešlo propašovat, pokud nejsou tak tvrdý restrikce, že ty fanoušci nemají zájem to tam propašovat. A to mi přijde právě jako problém, že se to tam ti fanoušci dostat můžou. A nebo pokud už je to domluvené dopředu s klubem, že si to tam ti fanoušci v rámci chystání nějakého chora nesou dopředu, tak zase už pak by to měla být i úloha toho kotle, aby to, jak už jsme tady o tom mluvili, aby to nedal do rukou někomu, kdo potom to může zneužít a udělat s tím to, co se stalo teď v neděli s Olomoucí. Někteří fandové na Twitteru psali, že za to z části může i disciplinárka, že vlastně Tribunu Sever nahnali jinam. Jaký na to máš názor, Karle? Je to podle tebe spíš alibi? Tak já jsem se snažil najít nějaké přirovnání k tomu. Mě napadlo, jakože když bych měl služební auto, udělal bych s ním průšvih nějaký nebo přestupek a firma mi ho vzala, dala mi nějaký horší nebo jiný, a zase jsem s ním udělal průšvih třeba i proto, že to bylo horší auto, já bych řekl, to je proto, že jste mi dali slabší auto, jo, nebo já vím, jaký jsou vztahy mezi, nebo jak je vnímaná disciplinárka z pohledu slavistických fanoušků nebo i jiných, ale tohle si myslím, že jsou jenom prostě alibi, no, tak jako za něco potrestána ta Tribuna Sever byla, jo, a jako říct kvůli tomu, že to vlastně můžou za to oni, protože nás to donutilo jít na jich, to mi nepřijde jako nějaké rozumné nebo prostě alibi. Ty jsi, Ondro, na Twitteru psal mimo jiné, že by podle tebe disciplinární komise měla více jednat nejenom s kluby, ale třeba i s fanoušky. Jak by to podle tebe mělo vypadat? No, takhle, já si samozřejmě uvědomuju, že pro disciplinární komisi partnerem k jednání jsou kluby. Jo, to jako vím, nejsem nějaký jako neznalý jako toho, jak ta disciplinárka funguje. Na druhou stranu, disciplinární komise, krom toho, že uděluje tresty za žlutý karty, za červený karty, tak jako největší penzum práce její spočívá v tom, že trestá kluby za to, jak oni přistupují k fanouškům. Víceméně trestá kluby za chování fanoušků. A už na konci minulé sezóny bylo jasně vidět, že disciplinárka přitvrdila v trestání, kromě pokut, který samozřejmě rostou v průběhu času, sáhla k zavírání tribun, teď nejspíš sáhne k zavření stadionu. A v tom okamžiku, kdy už jsou na stole tyhle tresty, tak si myslím, že by mohlo být v zájmu disciplinárky
nějak veřejně jako říct, na jakým principu ona ty tresty vlastně uděluje a vysvětlit, v čem je rozdíl, že na Slávii za pyrotechniku, která se nikam nehází, jenom trošku kouří a na základě toho se přeruší zápas, tak za to, že se zavře tribuna a někde jinde, když se hodí pyrotechnika do diváku, tak je za to podmínka nebo jenom pokuta. Ty myslíš Plzeň vlastně na Spartě? Myslím si Plzeň na Spartě. Aby to doplnil. A konec konců Sparta, jak tam byl ten incident s tím Dělbuchem, který teda neletěl do lidí, ale byl to taky jako velká rána, tak tam vlastně za to taky byla jenom pokuta, si myslím. Rozhodně za to, jako Sparta je teď v podmínce, ano, ale neměla zatím zavřenou tribunu. A v téhle situaci si myslím, že by mohlo být v zájmu disciplinárky nějakým způsobem vysvětlit, jak vlastně ty tresty uděluje, protože to, jak se ti fanoušci chovají, myslím si, že to, jak se chovali fanoušci na Slávii teď, nemyslím to házení, to je něco jiného, ale už ten samotný fakt, že ta pyrotechnika se tam objevila, je jistým způsobem reakcí na to, že ta disciplinárka z pohledu fanoušku Slávie rozhoduje nekonzistentně. A byla to jakási protestní akce proti tomu, si myslím. Nebo měla být zamýšlená. Samozřejmě to nakonec dopadlo úplně jinak a to už je jako jiná story. Myslíte, že je možné, teď trochu odbočím, ale je možné docílit toho, aby disciplinární komise vystupovala více transparentně? Tak já si nemyslím, že by byla nějakým způsobem úplně zalezlá, naopak pokud vím a chodí ty, třeba ta komunike, tak u těch větších případů se to tam snaží, je tam vždycky nějaký komentář, ale jako nemyslím si, že by byla nějak příliš zavřená, nebo že by vůbec jako nekomentovala, nebo že by to nestálo za to komentovat svoje, ale to, co říká Ondra, tak proč, jako mohla, samozřejmě může pan Baček, může být nějaký větší povídání s ním v televizi, nebo ho udělat nějak, aby víc komunikoval, aby víc vysvětlovali právě ty věci, kde mají fanoušci pocit, ať už oprávněný nebo neoprávněný, že nerozhoduje konzistentně. Já bych to možná jenom dodal, to se netýká jenom disciplinární komise. Já si myslím, že komise rozhodčích třeba by taky mohla daleko jako víc vystupovat směrem k veřejnosti a nejenom prostě jednou za týden říct, tady tihle rozhodčí udělali tyhle chyby. A i když má jako pocit fanoušci, že někde jinde nastaly chyby, tak tomu se nevyjádřit vůbec. Vzpomeňme na pana Liskyjeviče, který tady tohle zavedl, tuhle praxi, ale dopadlo to tak, jak to v současnosti je a kam to jako nasměrovalo. Zase zpět do doby, kdy to transparentní není. No když jsme u komise rozhodčích, tam třeba nerozumím tomu, že se nezveřejňují potom, pokud nějaký rozhodčí udělá chybu a pak se mu stopne nominace na další utkání, tak vlastně ta komise vůbec nezveřejní, na kolik utkání teda má zastavenou činnost a pak to musíme vše možně dohledávat, zjišťovat vlastně a to si myslím, že taky je špatně, protože když dostane hráč žlutou nebo červenou kartu, tak je jasně vidět, kolik zápasů bude stát, nebude stát, proč a jak a tohleto, ne, jako já upřímně nerozumím tomu, proč by tohleto nemohlo fungovat u rozhodčích. Tam se rozhodčí, to je na jiný podcast. No, to bychom tady asi byli. A speciální podcast. Ale je to jeden problém otevřenosti fotbalu směrem k veřejnosti. Když se vrátíme k tomu samotnému základu, Ondro, proč si myslíš, že se tak děje? Že se prostě donese pyro, stane se takovýhle malér a fanoušci vlastně potrestají sami sebe? Na tohle je těžká odpověď, která by měla být asi nějakým způsobem obsáhlejší a začít vůbec s tím, jací lidé nebo jaké kategorie lidí v uvozovkách se na té tribuně vlastně pohybují. Jo, když si vezmeme ty, já nevím, 3-4 tisíce lidí, kteří jsou na tribuně Sever, tak z nich 85% jsou takzvaní normálové, bych řekl, lidi jako jsme my, kteří tady sedíme, kteří si jdou prostě jenom zafandit, chtějí podpořit ten klub a nějaká pyrotechnika. Můžou na ní mít různý názory, někdo ji schvaluje, někdo je proti ní, ale v zásadě je nějak extra nezajímá a neřeší. Pak je tam jistá skupina lidí, kteří jsou takzvaní ultras, já nevím, 10% z těch 3000 by se mohlo dát charakterizovat jako ultras. To jsou aktivní lidi, kteří připravují choreografie, organizují nějaký fandění a zároveň to jsou lidi, kteří nebo jejich zástupci jsou v kontaktu s klubem, a jsou schopní nějakého jednání a nějaké dohody s tím klubem. A pak je tam ještě úplně nejmenší skupinka lidí, takzvaní hooligans, přičemž
někdy je ta hranice mezi ultras a hooligans jako hodně mlhavá, jo, to zase jako netvařme se, že to je jako nějaká jasná hranice. Nicméně tihle hooligans, kteří samozřejmě historicky k fotbalu patří a není to nějaký český výmysl, to všichni tady víme, tak to jsou lidi, kteří jsou svým způsobem nekontrolovatelní, oni nemají zájem se bavit s klubem a v jejich nátuře je vlastně být proti čemukoliv. Oni se sice, to je takový paradox a chtělo by to prostě mít nějaký náhled do té subkultury, oni na jednu stranu se hlásí k tomu klubu a jsou jakoby spjatí s tím klubem, ale zároveň pro ně ten klub neznamená nějakou autoritu. Oni jsou jako a priori postavení proti čemukoliv, včetně toho klubu. Jo, tam je taková ambivalence. A teď to, co se stalo, aspoň já, jako samozřejmě já jsem tam nebyl, nevím, jak to probíhalo úplně, ale přijde mi nejpravděpodobnější, že to, co se stalo, začalo jako nějaký, nebo mělo začít jako nějaký protest, který jako by byl schválený je špatný slovo, ale se kterým by mohli souhlasit většina ultras, že se prostě odpálí pyrotechnika jakoby na protest proti rozhodnutí té disciplinárky, která to rozhodnutí bylo vnímáno jako nespravedlivý. A tam už se pak neřeší, že se tím jako škodí vlastně zase toho klubu. Protože zase pan Baček řekl, že pyrotechnika, díky které se nepřeruší zápas, mu nevadí. Nebo jako dá za ní pokutu, ale nehodlá za to zavírat tribuny ani nic takového. Pokud se ten zápas přeruší, tak je to pro něho problém. A teď jako to, jestli se ten zápas přeruší nebo ne, záleží na hromadě věcí, na to, jak citlivý je rozhodčí zrovna, protože pokud se to jenom drží a jenom to kouří, tak když zrovna foukne vítr a ten kouř se odfoukne, tak se zápas nepřeruší a všechno je v pohodě. Jo, tohle nedává svým způsobem smysl. Mně to nedává smysl, jo, že se to takhle rozhoduje. Takže dokážu si představit, že původně to mělo být jako protest, bylo to doprovozený nápisem neúmyslné pyro, což měla být narážka na to, že disciplinárka před týdnem řekla, že hráč Baníku Smola simuloval, ale neúmyslně, takže jako jo, takováhle narážka na tohle. No, nakonec se to zvrtlo jinam a to, co se stalo, si myslím, je, že ta organizace tý pyro show byla v rukou lidí, kteří spíš inklinují k hooligans, kteří víc než to, že uškodí klubu, je zajímá, že hooligans Sigmy někde překreslili grafity slavistický, jo, nebo něco takového zajímá, je prostě ta historie té rivality s tou Sigmou a je pro ně důležitější se prostě vůči té Sigmě nějakým způsobem vyjádřit a bohužel teda se vyjádří tím, že jim tam hodí zapálenou pyrotechniku do toho. Jo? Jenom zeptám se u tady toho, chce potom klub takovouhle minoritní skupinu, nebo i ten kotel, jestli takovýhle lidi tam chce mít, protože vlastně, jak ty si tady říkal, tak oni neřeší to, jestli škodí nebo neškodí klubu a mají přemýšlí trošku jinak a tohle to přece není v zájmu klubu. Já myslím, že klub je tam samozřejmě nechce. Důležitý je, že nejsou nějaký páky na to, jak ty lidi z toho stadionu dostat, pokud neudělají nějaký průšvih a není klub schopný je nějakým způsobem identifikovat. Zároveň zase to spojení nebo ta spolupráce mezi ultras a hooligans je taková, že i když třeba někteří ti ultras ví, kdo to hodil, tak nikdy jako ty hooligans neudají. Jo? Oni si na jednu stranu uvědomují, že klub ty chuligány potřebuje, například když se jede někde do Kyjeva, kde prostě hrozí nebezpečí napadení jako z řad jiných chuligánů, tak je dobrý tam prostě ty chuligány mít, jo, v tom Kyjevě, když to takhle řeknu. A zároveň prostě je taky dobrý si nějakým způsobem uvědomit, co to je typicky za lidi, ti chuligáni, jo. To jsou lidi, kteří provozují bojový sporty, někteří z nich mají třeba kriminální minulost, někteří nejspíš možná mají kriminální budoucnost, jo. Proti takovým lidem se nevymezíš, že jo. To prostě jediný, jak je možný s nima jako pracovat, to je taky jako blbý říct, pracovat s nima. Ale myslím si, že taková dlouhodobá snaha, která byla na Slávii, je nějakým způsobem je jakoby asimilovat, usměrňovat aspoň částečně, ať
ať prostě v některých situacích nedělají průšvihy nebo tak, jo, ale samozřejmě nakonec je to vždycky tak, že oni jsou ten nejsilnější pes, který na té tribuně je, jo, tak to prostě je, sice početně jich nejmíň, ale kdokoliv se proti ním vymezí, tak to odnese, jo, tak to je prostě realita. To bylo na Twitteru, spoustu lidí psalo, že právě jako když se vymezili proti tomu Piru právě v tomhle zápase, že dokonce dostali v podstatě po hubě, jo, což mě přijde naprosto absurdní, když, ale vlastně to navazuje na to, co jsi říkal, že těm lidem nejde o podporu klubu, nejde o podporu hráčů, ale jde vlastně o svůj zájem, tudíž sice máš v podstatě, řekl bys, tvýho parťáka na tribuně, který žede ten klub, ale ty vlastně ho potrestáš za to, že má jiný názor než ty, což mi přijde ve své podstatě absurdní, ale v té subkultuře asi to není úplná anomálie, která by byla něco neuvěřitelného. Já si pamatuju, že jsem byl s kamarády, kteří jeli... Jsem byl v brněnském kotli, což byl pro mě jako životní zážitek. Ale myšleno... Kdy to bylo? Ne, teďka na Příbrami, jak to bylo. Tak oni jeli, jak jsem měl s nima se podívat. Jsem byl poprvé nebo podruhé v kotli se v životě podívat. A fascinovalo mě, jak to vlastně funguje. Ale tam to vypadalo trošku jinak. Tam byl opilý fanda, který nadával pořadatelům. Při, já nevím, co se tam stalo. Ale prostě normálně, regulérně, non-stop valil do brankáře a nadával pořadatelům. A ten kotel... Proč jsem vlastně narážel na tu organizaci? No, borci z toho kotle, nebo právě jim přišli tady ty hooligans, si ho normálně vzali, dali mu facku a řekli, hele, škodíš klubu, což mě fascinuje, víš, jako já bych čekal, že ho prostě zmidlí nebo něco, nebo ho podpoří naopak v tomhle urážení, ale normálně oni ho vzali, dali mu normálně facku a řekli mu, hele, co děláš, prostě škodíš vlastním klubu, zpomaluješ nás a bude z toho pokuta. A srovnali ho, pak se vrátil a už... byl v klidu, to jako, že tam potom naskákali, to neřešme, ale fascinovala mě vlastně tenhle faktor nějaké organizace, kdy tam bylo nějaký, kdy jsi tam v tom viděl tu skupinu lidí, která to tam vede a která tím pádem dokázala toho jedince, který byl očividně, by tam byl schopný udělat, kdyby tam nebyla ta síť dost věcí, tak ho dokázala jedním momentem zkrotit. A já si myslím, že to funguje i v více do klubech, jako tady to nějaké usměrňování. Vzpomínám si, když hrál Baník na jaře nebo na podzim v Praze v minulé sezóně a řešilo se tam, že pár právě, když šli z nádraží a tohleto, že tam pár nějakých individuí něco provádělo, já teď nevím. A četl jsem na, jestli to byl Twitter, Facebook, odpověď někoho, kdo to měl, asi neříkám na starosti, ale kdo patří k nějakým zkušeným už těm fanouškům na výjezdech a říká, zkazoval jako tady tím vlastně, abyste se nedivili, až jednou přijde trest nebo něco z vlastních řád, že jim vlastně jo, kazí nebo narušují to celkové vystoupení nebo to chování celkové, takže prostě i tam, že je taková vnitřní samoregulace, mě to je jako, tohle mě třeba sympatické. Ale samozřejmě vím, že to není jako, že nežijeme ve světě rychlých šípů, jo, jako aby ty to nedělej a já přestanu. Ale když vezmu kotel Baníku, tak mi přijde, že tam jako byl ten progres nějaký obecně jako největší. Vzpomeňme, dřív v podstatě výjezd Baníku nebo zápas Baníku bylo skoro rovná se problém nebo nějaký exces. Já si teďka, ale tam nějaký asi budou nějaký šarvátky, o kterých ale nevíme. Ale jako v obecnosti, co se týče stadionu nebo nějakého velkého problému, od toho momentu s Opavou, kdy do toho vstoupil i majitel Brabec, kdy řekl, hele, takhle ne, já se na to vám na to klidně vybodnu, tak od té doby si nepamatuju, že by ze strany fanoušků Baníku nebo Ultras nebo kotle Baníku nebyl žádný problém. Očividně je tam teďka tak funkční organizace a že dokáží si to krotit. Já to neznám do detailu, ale už nikdo nejezdí ještěrkou po České Třebové nádraží, jak kdysi, když vystupovali a dělali tam svoje zábavy. Já bych jenom k tomu dodal, k tomu usměrňování mu nějaký... Všichni si pamatujeme asi incident Slávie v Kodani. Ten incident vznikl z toho, že opilí normálové tam začali házet piva dopředu, do toho kotle. A lidi, co jsou jako z toho tvrdšího ranku, teď to naštvalo a chtěli je nějakým způsobem usměrnit. Jo? Dopadlo to tak, že se tam začali být mezi sebou a byl z toho průšvih pro celou Slávii. Jo? Ale tehdy ten průšvih nebyl... jako neměl počátek v tom, že by si prostě ti ultras nebo hooligans řekli, že uděláme nějaký průšvih. Bylo to právě naopak. Jo? Bylo to, že oni šli usměrňovat opilí normály, který se tam chovali tak, že prostě polívali slávisty pivem. Jo? Já si úplně jedno, odkud ten průšvih vždycky vznikne, ale to, že vůbec vznikne, že jo? To, jestli to dělá jedna skupina nebo druhá. A tohle už nemá společného nic jako ani to, že o lidské nějaké
jako blbosti, nebo jak to říct, to, jo, to už nemá, můžete mít různý pravidla, různý tohleto, ale když prostě někdo jede ven a nezvládne to vozovka, že by přes celý den a nevyježděný, jsme to vždycky říkali. Vedení Slávy každopádně konalo velmi rychle, v podstatě pár hodin po tom incidentu přijalo usnesení, které čítá 5 nařízení. Tak co si o nich myslíš, Karle? No tak, jako samozřejmě, je to, nebo já to vezmu obecně, jo, já třeba nedávno, že se řešili tweety Jaroslava Tvrdíka, vůči některých jsem měl nějaké připomínky, nebo nelíbilo se mi úplně ten, to nějaký zvolil, ale musím říct, že už na jaře, právě když se řešili tady ty věci ohledně problémů Tribuna Sever, disciplinárka a tak dále, tak jsem, z mého pohledu se mi líbilo, jakým způsobem vystupoval a jakým způsobem se to snažil řešit. Byly tam schůzky, že, jestli se nepletu, nebo určitě tam byly schůzky se zástupci Tribuny Sever a tak dále. Jo. To, co teďka, takže to mi bylo sympatické. To, co teďka navrhnu, zní samozřejmě velmi, velmi striktně a přísně. Na druhou stranu, pokud, jako samozřejmě nikdo nechce být pod dohledem pořád něčeho, nějakých kamer, ale když jdeme na zahraniční fotbal, tak to auto ani s tím nad tím nepřemýšlíme, ale jsme tam snímaní, že jo, a tak dále. Pokud chceme opravdu, aby se neházeli všichni, tak jak to nemá nikdo rád, do jednoho pytle, ale prostě, aby opravdu ty uděláš průšvih, tak je to tvůj průšvih, ty si za něj poneseš odpovědnost a ne celá skupina nebo tohle. Mně se v Anglii vždycky líbí, jak oni tomu říkají, že jo, name him, shame him, ban him, jo, prostě identifikovat, v vozovkách zostudit a zákaz. Jo. Protože pokud bude konkrétně se vidět, že tady ten jedinec nebo tady ty 3-4 to prostě podělali, tak jako co s nima? Celé to jaro mi vlastně, jo, ta situace mi připadala, jako když máte dítě a zlobí, jo, a vy furt se snažíte. Jedeš, já jsem měl včera ve vlaku tolik času. A prostě zlobí a vy se snažíte, že najít společnou řeč, tohle, to, něco mu ji nabídnete vlastně, jako, což byste normálně neměli, ale že furt jdete tou dobrou cestou, no a pak stejně vám, stejně zlobí dál. No. Ale ne, jako prostě, takže pak už musíte udělat nějaký ten razantnější krok, jo, takže razantní to je, ale prostě Ondra zmiňoval 85% nebo 80% normálů, jo, já furt v sobě to mám, takže přece když jdu fanit svýmu klubu, tak si tam jdu prostě jako jdu, emoce, všecko k tomu patří, to je v pohodě. Jo. Ale přece nejdu tam jako a můžu se s někým pohádat, můžu prostě být vytočený na sudího nebo cokoliv, ale ten primární přece nejdu tam jako něco házet nebo někomu ubližovat nebo tohleto. No. To je prostě můj pohled. Tak to víme my, ale to asi se nějakým nevysvětlí. Ale zase, budeme se bavit o těch procentech, jo, které zmiňoval Ondra. Já věřím, že to jsou opravdu jenom malé skupiny a tak, jak říkal Ondra, jestli s nima spolupracovat nejde, no tak pak se může stát, že opravdu kamera, klapka, jedem. No. Ale to tak je prostě prej problém na Spartě, že jako tam sice kamery jsou jako detailně promakaný, ale že je obrovský problém vlastně s tím jako odhalit, že jo, protože že to není, v Anglii máš podle mě zakázaný i kukly na hlavě, pokud se nepletu. Zatím to tady funguje, pokud v tom kotli nebudou udavači, a prostě na Spartě je problém, že tam ty kamery jsou, to, o čem se teďka mluví na Slávy, ale stejně oni mají problém ty lidi identifikovat, protože prostě pokud nenastane doba páskačů, což asi nenastane v tom kotli, protože ty lidi by následně byli tvrdě asi potrestáni, tak stejně je to obrovský, jako je to strašně těžký, protože víme, jak Tribuna Sever funguje, teďka budou tam nějaké myšleno v tom, že ty lidi nesedí na svých místech, stojí, no, to je, míchá to je, se to je. Tam. Teďka se tam sice asi zakáže průchod ostatních sektorů, ale stejně jako ono tam někoho identifikovat bude jako velký problém a potom někoho identifikujete, ale jak mu vlastně zakážete vstup na stadion? To, co může být důležitý, že zatím fanoušci jako takový neměli rádi kolektivní vinu, ale zároveň ti, co tohle dělají, ty průšvihy, tak jsou strašně rádi, že se právě za ten kolektiv schovávají. No. Jo? A teď prostě pokud se podaří jednoho, dva, tři, jo, prostě jim to prokázat a potrestat, tak si myslím, že i pro pár, neříkám, že se všichni rozklepou, jo,
ale že i pro, jako může to být výstraha. Tak to, co jsi mluvil třeba o Spartě, tak tam je to podle mě i potom v úzovkách o vůli toho klubu vůbec určitě učit tomu Kotli nebo těm jedincům zasáhnout, že někdy, třeba co si pamatuju u Sparty, tak Sparta vždycky byla taková jako opatrná vůči těm kotelníkům, když se něco stalo, protože se bála, že pak přijde o podporu většího počtu no, těch fanoušků, které třeba ale pak potřebuje to. U Sparty je problém v tom, že to, co říkal Ondra o té části hooligans, že který vlastně nekomunikují vůbec s tím klubem. A tam si myslím, že a ty nebudu říkat procenta, ale vím, že tam s tím mají problém, že jako naopak na jaře jsme viděli komunikace, jo, Tribuna Sever, vedení Slavy a tak dále. Na Spartě to mají jako funkcionáři nebo prostě jako mnohem složitější, protože ty jsou, řekněme, méně přístupnější k jednání. No. Já možná to, s kým vlastně klub komunikuje, jako Slavia, to jsou zástupci ultras, to nejsou chuligáni. Chuligáni se s nikým nebaví. A pak samozřejmě ti ultras se snaží nějakým způsobem ty jako sdělení toho klubu jako předávat dál a zkouší se jakoby nějakým způsobem, aby nevznikaly žádný průšvihy. Jo? Já samozřejmě poslední dva dny jsem se hodně bavil s lidma kolem sebe, kteří se ještě v té oblasti vyznají daleko víc než já a všichni mi řekli, že prakticky jediný člověk v klubech, který rozumí tomu, jak ty fanoušci jako fungují, jaký tam jsou různý subkultury, je pan Kasík ve Spartě. Jo. Co samozřejmě my slávisti pana Kasíka nemáme rádi, jako co si budeme nalhávat dlouhodobě, je to prostě Spartan, ale všichni slávisti, kteří tomu rozumí, mi řekli, Kasík je jediný člověk, který rozumí, jak to funguje. Jo, těm fanouškům. A pak jako se můžeme bavit o tom, že Sparta má nějaký problém, jak komunikovat směrem k těm fanouškům, ale evidentně oni, aspoň dle názoru slávistů, kteří to znají, to dělají tak, jak jako s vědomím toho, jak ta subkultura funguje. To je byla docela bizarní zkušenost vzít si Ondřeje Kasíka jako mediátora Slávy. Ale já jsem to nemyslel s tím problémy, že to Sparta nezvládá z její strany, ale naopak, že oni, jako, vím, že Ondra v tomhle hodně, Kasík v tomhle hodně funguje, ale že ta odezva z té druhé strany, že zkdy není taková, jak by oni asi si přáli. A pak se jako je tady věc, když teda člověka identifikujete, jak mu zabráníte vstupu na stadion. Jako, to už je navštěvní řád. To stopneš toho kluka? Tady, když vidíme, jak fungují brány, kde se to tlačí, tam nebudete stát jako s cedulkou říkat, hele, to seš ty. Já jsem slyšel, tohle chtěli zavést na Legii Varšava, údajně. Chtěli zavést krevní řečiště, že přijdete, přiložíte a že prý to během že to je super rychlý. Jako, že to je fakt otázka sekund a prostě víte podle krevního řečiště, hele, ty prostě nejdeš. Ale prej huligan se tam jako předvedli takovou věc, že tam pronásledovali lidi z klubu, že nakonec to jako neprošlo. Ale tohle by bylo jediné řešení. Tohle je právě jako obecný jako problém ve fotbale. Že jasně, ty problémy z velké části dělají huligans. Na druhou stranu, jakýkoliv opatření v tomhle směru proti tomu budou ultras a hromada normálů, kteří prostě si řeknou, proč já bych měl dávat někde jako krevní vzorek na to, abych se dostal na fotbal. Vždyť to je nesmysl úplně. Jo? Tyhle opatření, které by nejspíš fungovaly, nikdy nebudou mít podporu většiny lidí na stadionu. Vzpomeňme třeba na Baník, jak tehdy se chtěli zavést vstupenky na jméno, nebo byla to, jak tam byl obrovský odpor proti tomu vlastně Kotel, vlastně i Normálové, jak ty říkáš, co mě líbí ten název Normálové. Ale tam byl obrovský odpor proti vstupenkám na jméno, že? To by taky šlo zavést, ale zase okamžitě budou lidi argumentovat, proč já bych vám měl číslo občanky a všechno, když jdu jenom na fotbal. Protože je to v rámci nějaké bezpečnosti a pokud je člověk normálně teda když jsme u toho termínu, tak přece by neměl mít až takový problém s tím, že taky jsou dneska často na velké zápasy se prodávají stupenky na jméno právě na občanku a taky už s tím dneska ty lidi tolik problém nemají a berou to jako součást něčeho. Samozřejmě čím víc, jako, nikdo asi není nadšený z toho, že jsou nějaké velké kontroly, ale když si uvědomí, že to přispěje k nějakému lepšímu fungování, tak jako já osobně ukázat, když chci jít na fotbal a koupit si lístek na zápas, ukázat kvůli tomu občanku, jako já osobně problém nemám. A tohle se řeší třeba, Karle, si víš v Anglii jak? Já vím, že se mluví o tom, že někteří lidi se musí třeba hlásit na policii. Ta legislativa samozřejmě takhle, že museli mít
v danou dobu museli být někde jinde, že jo, nebo jako se museli hlásit na policii. Samozřejmě tam, já nevím přesně, nevím teďka, nedokážu přesně to odhadnout, nebo, ale obecně se bralo tak, že ale to bylo už v dřívějších dobách, jo, že prostě se musel hlásit někde na policejní stanici. Nevím, jakým způsobem. Mě třeba teďka bude zajímat, až to Chelsea vyřeší s těmi třemi. Nevím, jestli už to má nějaký výsledek, kteří řvali na... Ale myslím, že doživotní má. Doživotní, ale nevím, jakým způsobem se jim to podaří. Se jim to podaří vlastně, protože já, když to přeženu, jo, se bude maskovat, si dá mír nebo brýle. Takže to samotného mě to... Mimochodem, v zářijovém fotbal klubu tam budeme mít téma, ne na základě toho, co se teď stalo, ale už dřív jsme to... jakým způsobem se, a mimo jiné tam bude anketa mezi novináři a po světě, jakým způsobem právě přístup jednotlivých disciplinárních komisí nebo obecně fotbalu k píru a k chování na stadionech a tak dále. Takže ještě jsem to nečet, protože to zpracovává Honza Kaliba, ale bude to tam jako jedno z hlavních, bude to tam jako jedno z hlavních témat samotného mě to zajímá. No. Ale samozřejmě tady to hlídání, jakože nejste to vy, nebo nevím jakým to způsobem to funguje. Obecně, že jo, tam oni mají prostě lístek je na jméno, jo, permanentka a tak dále, tam, nebo ne každý lístek, jo, ale obecně, když jdete tam, tak je to snadno pro ně dohledatelný, prostě protože vidí, jo, sektor tohle, kdo tam sedí, a pokud to není zrovna on, tak už komu jste ten lístek jako poskytl nebo tohle, a už by si to měli. Čiže na tribuně Sever asi je většina permanentkářů, bych odhadl, ne? I tady z těch lidí, nebo... No jistě, na tribuně Sever si myslím, že jsou jako vyprodaný permanentky, ale na druhou stranu tam nikdo nestojí na svém místě, že jo? No, druhá věc je, že permanentka je přenosná, takže když člověk zrovna nemůže, může to dát kámošovi, který tam jde, jo? Tohle bude velmi třetí věc je, že na tribunu Sever chodí hromada lidí z východu třeba, kteří mají jako permici tam, ale jdou na Sever fandit, jo, takže... Tohle... Což se asi teda stopne teď. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože jak vlastně jsme se tady bavili před chvílí o těch opatřeních, tak něco je jako přirozený důsledek, nějaký jako změna návštěvního řádu. Tam je vždycky otázka, jak se ten návštěvní řád pak bude vymáhat. Ale je to jako přirozený důsledek, s tím myslím si nikdo nemá problém. S čím mají lidi, co jsem zaregistroval, největší problém je právě to omezení průchodnosti stadionu, což trestá úplně všechny na tom stadionu. Všichni, jako i hromada normálů, měla prostě ve zvyku před zápasem nebo o poločase zajít za kamarádem v jiném sektoru, pobavit se o fotbale a tak. Tohle si myslím, že je dost jako drakonický trest, neúměrný tomu, co se stalo. A další věc, tam byla nějaký jako omezení spolupráce s tribunou Sever, což jsem si teda přečetl tak, že klub vlastně nebude dál poskytovat prostory ve stadionu, který teď fungují jako sklad tribuny Sever, což zase trestá celou tu tribunu, trestá jako ty ultras nejvíc, který se jako snaží o ty prezentace na tom stadionu, a to jsou lidi, kteří jako úplně nemůžou za to, co se stalo, jo. Já chápu, ještě druhá věc je, pan tvrdí někdy jedná, že prostě když se něco stane, tak někdy jedná strašně jako aby to vypadalo impulzivně, jo, a to nechci říct jako v afektu, ale impulzivně, a možná se pak prostě něco podaří dohodnout nebo tohle, nemyslím ty základní principy, o kterých psal, ale zrovna třeba tady tohle. Myslím, že pak bude třeba ještě k tomu prostoru jednání. Obecně, já nevím, za sebe, jako hlavně z pohledu Slávy, je to zbytečná a obrovská škoda, protože prostě všichni víme, že ten úspěch, nebo to, ať ten klub má fungovat, tak je vždycky založený prostě na nějakých pilířích, fanoušci, nebo na nějaké jednotě, že? A pokud se teď začne řešit, jestli se bude protestovat 10 minut, se bude jenom jako, neříkám, že to tak bude, ale protesty a tak dále, tak je to špatně. A Slaví je prostě boj o Ligu mistrů, takže doufám, přál bych to u každéhokoliv klubu, to není jako kvůli tomu Slaví, ale doufám, že prostě se to tam dostane do normálu, a neuznávám to, že někdo řekne, dobře, když nebude pyro, tak bude sterilní atmosféra. To ne, to pro...
je to velká škoda, protože Tribuna Sever si za poslední 2-3 roky vybudovala ohromnou prestiž a všichni ví, jak je, všichni soupeři, co přijedou na Slávii, ví, jak je to těžké hrát proti Tribuně Severa a tím si fanoušci Slávie teď zbytečně uškodili. A jestli říkají, že dělají, že udělali něco na protest proti disciplinární komisi, tak si myslím, že to teď nebylo proti disciplinární komisi, ale proti sobě samotným. A bude to teď pro ně opravdu, je to zbytečná komplikace, která nejvíc uškodí těm normálům a ne těm, kteří to provedli. Vždycky na zahraničních novinářích poznáte, jestli je ta atmosféra nadstandardní nebo ne, protože když si začnou fotit, oni už něco znají, ale když si začnou fotit závěrečnou děkovačku nebo něco, nebo chorea, tak to znamená, že vlastně je to něco, co přesahuje, na co jsou zvyklí, a v Anglii, že, tak tam se fanoušci zastavovali při cestě domů a fotili to, nebo si vzpomínám, když Sparta tenkrát hrál na Chelsea, měli tam ty kulichy, myslím, nebo něco takového, tak si to ti novináři, a vypadalo to velmi, velmi zajímavě, tak si to novináři fotili, takže jako tam to, co říkali, ona až to pověz, nebo prostě ten způsob toho supportu je vynikající. Poslední věc k tomuhle bloku, Ondro, hrozí podle tebe z nějakého dlouhodobějšího výhledu válka mezi Ultras a vedením klubu? V obecné rovině si myslím, že ano, že hrozí. A samozřejmě záleží na tom, jak obě strany k tomu přistoupí. Myslím si, že úplně nejvíc by prospělo, kdyby se jako okamžitě zase navázal nějaký dialog. Vyjasnilo se, co se stalo, proč se stalo, jestli jde nějakým způsobem zabránit tomu, aby se to už příště nestávalo. A tyhle věci, jo, aby se prostě ty strany mezi sebou bavily. Pokud, a já nemám důvod si myslet, že by se to jako nedělo, jo, já myslím, že ty lidi se spolu budou bavit. Chápu, že prostě pan Tvrdík byl po tom nedělním zápase rozpálený do běla úplně, protože to oprávněně vnímá jako nějakou jako zradu z té části Tribuny Sever. Takže já doufám, že se tak nestane, ale samozřejmě nemůžu vyloučit nic. A myslím si, že Slávii by velice uškodilo, pokud by Ultras a obecně prostě Tribuna Sever chodila na stadion nejenom podporovat Slávii, ale i nějakým způsobem se vymezovat proti vedení klubu. Jakmile se do toho klubu vnese nějaká takováhle nejednota, tak je to vždycky jako první krok špatným směrem. A Slávia má historicky jako velmi špatnou zkušenost tím, že se vždycky, když se dařilo, rozložila sama zevnitř. Pojďme se podívat ještě na samotný zápas se Sigmou, který Slávia vyhrála 1-0. Kouč Jindřich Trpišovský řekl, že ten zápas měl dvě dobré části a dvě špatné části z pohledu Slávie. Jak to bylo, Jonáši? Tak když vezmeme ten zápas, tak Slavia zase pokračovala v tom trendu, který nastala už od minulé sezóny, kdy byla lepší. Myslím si, že vlastně mohla vyhrát zase mnohem větším rozdílem, akorát prostě zbytečně si to zkomplikovali tím závěrem, který třeba byl pak i ovlivněný tím, co se dělo na Tiberách, o čem jsme se tady bavili, takže pro ně určitě důležité tři body a tentokrát dá se říct i šťastné tím, že soupeř s neproměním nastavení penaltu, což je spíš štěstí pro ten klub, který tu penaltu tu neinkasuje. Takže tohleto, pro ně je důležité, že prostě zatím vyhrávají, že trenér Trpišovský dává dohromady nějakou sestavu, drží, když se budeme bavit o té herní části, tak podržel stopery, o kterých se asi v souvislosti se Slávií po odchodu Deliho s Gadem mluví nejvíc, tak jim vyjadřuje maximální podporu a zatím se oběma daří. Samozřejmě ten největší test je před celým klubem a blíží se, protože já osobně si myslím, že to playoff Ligy mistrů hodně u Slávie napoví potom napovědět o zbytku celé sezony, protože celý klub se na tu Ligu mistrů hodně upíná a v případě, že by to Slávii to playoff nevyšlo, tak si myslím, že to může pak ten tým hodně poznamenat, ale zatím asi jde vše podle plánu, ale jak říkám, ty pravé testy teprve přijdou a dneska pro Slávii ta Liga je, nechci říct, jednoduchá, ale ten klub je v takové pozici, že ty soupeře hodně valí a ta kvalita je jinde a Slávie toho využívá. Já bych zároveň ale řekl, že pro mě zatím Slávie úplně není ten dominantní tým, jak jsme chválili v minulé sezóně, protože když se podíváme na ty tři utkání,
tak ano, Teplice byl masakr, kde Slávě prostě Teplice rozšlehala, ale tak tam to souvislo s tím, jak hráli Teplice, ale když se podíváme na Zlín, když se podíváme na tenhle zápas, tak tam byly, teďka třeba, když vezmu tu Olomouc, tam byly momenty, ta první 20 minutov, kdy já jsem si říkal, wow, tohle třeba úplně vzorové, tak, jak by se mělo presovat. Když jsme viděli tu první linii, která napadla, byl nákop a ta obraná linie byla strašně vysoko, takže okamžitě sbírali balon. To je vzorové. Na druhou stranu, já mám jako ta hra dopředu, respektive finálová fáze ze strany Slávy je v současnosti velice špatná. Vyhrát dva zápasy 1-0, to není standard Slávie a ty výkony v tomhle směru nejsou příliš dobré, když vezmeme to utkání, kolik, a můžeme si vzít i ten Zlín, kolik Slávie měla skutečně tutovek, jako z toho pohledu, že tady mluvíme o nějakých 20 minutách v první půlce, 20 minutách v druhé půlce, kdy Slávie dominovala, což je pravda, hrála skvěle kombinačně, ale zároveň s tím platí, kolik v tom období měla velkých šancí, skoro žádnou. Jako já si nepamatuju velkou tutovku, že bych si řekl, hele, to se mělo prostě na tuty dávat. Ano, byly tam nějaký hlavičky, ale to v tomhle směru já jsem celkem úplně z toho nemám dobrý pocit, protože mi přijde, že forma jednotlivců nadstandardní tam teďka u nikoho není. To, co bylo třeba na podzimu Miroslava Stocha nebo na jaře u Tomáše Součka. Jako, mně se herně to, ten zápas z pohledu Slávie moc nelíbil, jo, tam byly ty opravdu ty fáze nějaké, ale nemyslím si, že by byl někde nějaký jako větší problém. My teďka porovnáváme Slávii s jarem, ale to jaro prostě, to bylo, jinak to byl finish a jinak to bylo prostě švunk. Slávia má teď ten luxus, co měla Viktoria Plzeň v minulé sezóně, to znamená, se soustředí jenom na ligu, jo, takže nepotřebuje, Plzeň a další kluby to měli, museli to načasovat už na start té přípravy, protože hrála s Olympiakosem, že jo, k tomu už se dostaneme. Slavia ten teď pod tlakem není, takže a víme, že prostě byla kratší pauza, víme, že ta příprava jejich je náročná, takže si to trošičku ještě bude si dát pro Slavii, je strašně důležité, že má 9 bodů, že nepostrácela. A to, že herně jako zatím Plzeň vyhrávala 1-0, že jo, loni na podzim. No, taky jsme tady potom. Ano, jasně, ale vyhrávali. Ale vyhrávali, takže teď to je, že to ještě herně tolik neladí Slavii, to bych neviděl jako nějaký, řekněme, varovný. Z mého pohledu je ten rozjezd pozvolnější, je naprosto, nebo nepozvolnější, ale spíš takový, že tam ještě něco neladí, je naprosto jako přirozené a v tuhle fázi mě nějakým způsobem jako nezaráží nebo nevyvolává to ve mně něco, že by tam bylo něco špatného, ale pro mě jenom samozřejmě ten útok, pořád se bavíme o útoku, jo. Mick van Buren, ano, roztrhal obranu a tak dále, ale už to říkal i trenér sám, že ty jeho limity technické jsou prostě... Jako, takhle Slavě, on hraje strašně zajímavě v některých momentech. Mně se těch prvních 20 minut, druhých 20 minut, to je tak, jak bych o ní čekal. A vlastně to je ten krásný, jako rychlá nabídka, rychlá kombinace, ale prostě ta finálovka je pro mě problém. Jako, a mně to nepřijde ani jako o načasování. Jim očividně chybí devítka, nebo respektive gólový útočník. Pokud, když nemáte nějakého záložníka v extrémní formě, který vám to tam začne sypat, a plus teda tohle, já nemám tu statistiku, takže ona na internetu jen tak není dohledatelná, ale góly ze standardky vlastně Slávě nedala do toho, jestli se nepletu, opravte mě, ani jeden z těch 7 gólů, které 7. Nebyl ani jeden. Myslím, že kdybychom to srovnali s loňskou sezónou. Chybí Afričani. No, ale přesně tak, a tohle ne v lize, ale v tom, co Slávy čeká, což je vlastně za 3 týdny hlavní cíl, nebo jeden z hlavních cílů sezóny, může být pro mě dost, nebo z mého pohledu to může být dost klíčové, co jsme viděli včera v Plzni, čemu se dostaneme, ale nebo velice brzy, takže tohle, pro mě to jsou takové, já tímhle nechci jako nějakým snižovat výkony Slávy, ona přesně jde, má 9 bodů, o čem tady kluci mluvili, daří se jí herně ve většině částí zápasu, ale prostě jsou tam pro mě takové ty drobné ale, na kterých se prostě musí pracovat. Abych tomu tam byl opatrný, on o tom mluvil i trenér Trpišovský, že tu z přípravu směřuje spíš směrem, bo směřoval hlavně směrem k tomu playoff ligy mistrů, takže je zcela normální, že ten tým si opravdu ještě sedá a
ale že tak... zatím se ta devítka, jo, ale jasně, jako útočník, se dá, útočník co si se dá, Slávě... Útočník je problém, ale zase třeba vezmeme to, že se, já myslím, že bude otázka času, kdy se do většího herního vytížení dostane Nikola Stančík, který si myslím, že zrovna bude ten hráč, který může pak plnit roli toho produktivního typu. O tom já nepochybuji. Takže Slávě teďka, já jsem sice mluvil o tom, že ona má čas se připravovat na to, ale samozřejmě ten režim... Je sobota zápas, a pak až zase sobota, a pak zase sobota. To samozřejmě taky trošku ne, že ubližuje, ale znevýhodně to, ať se dostaneš do toho, no právě, toho takového třeba tempa. Bych... Takže ale oni musí být jako trpělivé, oni budou samozřejmě, nebo tohle. Já jako doufám, takhle, dělat, já věřím, ale... že to Slavě zvládne, já v to tady proto doufám. Proto já chci jenom říct, proto mě ten, řekněme, ne pomalejší, když mají 9 bodů ze 3 zápasů, ale v některých fázích ne tak přesvědčivý úvod, mě vůbec jako nepřekvapuje, nějak nevyvolává ve mně nějaké. Na druhou stranu třeba bych nesouhlasil ze slovy Jindřicha Trpišovského, jestli Sigma zasloužila gól. Protože já jsem to neviděl v tom zbytku utkání. Jedinou šanci vlastně, kromě penalty. Gól z penalty možná. Tam mě to příliš překvapily ty slova jeho, že Sigma za ten výkon si zasloužila gól. Ona směrem dopředu byla taky jako... Na druhý poli, jak tam přišel podle mě Junis. Jo, měl tam Junis jednu hlavičku. Tak se to zlepšilo. Ale jako, jo, takhle. A první poli dali Břevno po standardce. Pošek, jo, ale bylo hezký, když to řekl. To bylo. Ještě když vezmu Slávy, tak si uvědomme, jak oni ty hra, poslední věc, že ti hráči opravdu končili minulou sezonu strašně pozdě a mají za sebou extrémně náročnou sezonu, takže pro některé ty vůči typy jako klíčové hráče, jako je Tomáš Souček a tyhle, tak je možná dobře, že mají teď ten týdenní režim, že se můžou ještě v klidu dotrénovat a do toho zápasového rytmu si myslím, že se dostanou velmi rychle. Ale o tom já jako nepochybuji, oni jsou pořád extrémně kvalitní, ale sedá si Plzeň, Slavia teďka nemá čas, jako nemá důvod si sedat, ten tým zůstal kompletní až na stopery a ti podle mě zatím hrají solidně velice, jako zvládají tu ideu, možná dokonce v některých faktorech lépe než africké duo, ale já prostě já doufám, že to dopadne dobře, jo, ale prostě já tam mám jisté pro mě osobně, ale je tam drobné, tam je, no. Slavia vyráží o víkendu do Karviné. Myslíte si, že Jindřich Trpišovský ponechá tu základní jedenáctku anebo do toho hrábne? Vyhlížím dobu, kdy se dostane Nikolaj Stanču do základu. Nemyslím si, že by to bylo ještě v Karviné. Myslím si, že to bude třeba až v tom dalším domácím zápase proti Liberci. Ale čekám už nejbližší 2 týdny, že se tak stane. Na dalších postech já úplně si nemyslím, že má důvod něco měnit. Pokud samozřejmě se nedostane do situace, kdy by už měl nějaký jiný útočník než Mick van Buren formu a kondici na to odehrát aspoň 60-70 minut na tom hrotu. Zatím, když jsme se tady bavili o těch útočnících, že Slavia tam má problém, Slavia si myslím, že má jako 4 klasický útočníky, přičemž Yusuf by měl být podle všeho, co jsem slyšel, útočník číslo 1, ale je tam problém v nějaký fyzické připravenosti a je otázka, jestli vůbec teda někdy bude připravený. Tam já mám pochyby, ale trenéři ho vidí prostě jako útočníka číslo 1. Myslím si, že přirozený útočník do základu je Standa Tesl, který taky má zdravotní problémy. Milan Škoda měl taky zdravotní problémy, teď se teprve do toho dostává, takže tam víceméně není volba. Samozřejmě může tam hrát Petr Olajinka, ale ten taky má jako formu, kdo ví jakou, že jo, to asi všichni víme. Může tam hrát Alex Baluca, ale není to jeho post, takže tam jako ta volba moc není zatím a myslím si, že jak čas bude plynout, tak se ta volba tam jako ukáže a bude tam nastupovat někdo jiný, než Mick van Buren. A dá se očekávat, že by mohla i Lukáš Masopust třeba a Alex Král, ale teďka se nebavím o útoku, já myslím obecně změny na tu Karvinou. Ale to je druhá věc, která vlastně navazuje na to, co si tady říkal předtím, že jo? Co se má ve Slávii sedat? Ve Slávii se má sedat to, že Lukáš Masopust, který měl dlouhou sezónu plus reprezentaci, se a teď je nějakým způsobem jako zdravotně indisponován, tak se postupně bude dostávat. Stejně tak Alex Král taky. Měl dlouhou sezónu, měl reprezentaci, pak prostě přijel a je na něm trošku vidět, že prostě to jaro bylo dlouhý a je to pro něho jako první takovejhle dlouhej cyklus, kdy on nemá moc odpočinku. Takže já si myslím, že je správný, že dostal jakoby
víc času na to, aby se dal nějakým způsobem do pořádku. A už bylo vidět, že když tam místo Traorého nastoupil teďka na ten poločas, tak se to zase zlepšilo. Minimálně na nějakých těch 20 minut, než se ta hra zase vyrovnala. Jo? Takže možná král místo Traorého třeba se jako nabízí, ale to je podle mě jediná změna a na jiných postech nevidím důvod něco měnit, případně nevidím jako možnosti, jak to měnit. Já bych třeba, když tady nezmínil Stanča, tak mně přijde ten zápas Karvin je vlastně ideální pro toho tam dát, protože se dá očekávat, že Karvina bude zalezla a bude se dobývat brána. A já teda nevím, jak na tom Jusuf je, ale zároveň mi taky přijde celkem ideální, aby on tam šel, protože je to útočník. Když si vezmu zápas Karvina, Karvina v současnosti bude zalezla, tak ideálně hráč, který bude mít hlavičky, který tam teďka Mick van Buren to trhá jako rychlostí do křídel, ale potom někdo takový tam chybí. Už si myslím, že může přijít na řadu Milončko do třeba i od začátku takovémhle zápase. Ale tak... Já bych třeba osobně přál Standovi Teclovi, aby se zase vrátil do té formy, pokud mu bude držet zdraví, protože to je pro mě hráč, který je také schopen, když tu formu mít bude, tak je schopen nastřílet 15 gólů a víc třeba za tu sezónu, takže to třeba může být útočník číslo jedna. Já bych, když trenéři Slavie mluví o tom, že by měl být útočníkem číslo jedna Jusuf, já bych byl trošku opatrný, protože zatím mě tenhle ten hráč úplně nepřesvědčil o tom, že by kvalitou předčil Milana Škodu. Herně ano, on je do kombinace je úžasný, jo, ale to je pro mě, ale... už to není záhra hlavolámu, ale záhra je Jusufovi kondice, protože na jaře se to s Bohemce nepodařilo ho dostat na víc než na 30 minut, jo, a teďka vlastně před sezonou jsem slyšel takový názor vlastně, jak byla ta situace, že byl Standa, ještě ten cel neměl ještě ty problémy, takové, ale že byl schopný tak 30 minut, Jusuf 30 minut a Van Buren je nejlepší na posledních 30 minut, takže kdyby to šlo takhle skládat pro Slávy na třetiny, tak by to byl ideál, jo? Tak jak to bylo v tom posledním přípravném zápase. Karle, myslím, to je zmíní, že to FIFA někde chytne, začne se tak měnit fotbal. Ale ne, mít. Tak si akorát to, ty týmy na to mají možnost, akorát si vydindáš vystřídání. No. Ale zajímavý jako herně on mě strašně, já bych ho chtěl opravdu vidět v plné kondici, nebo aspoň na těch 60 minut, jak mluvil Ondra. A prostě, protože herně on ten jako potenciál... Je podle mě možná dokonce potenciál být nejlepším útočníkem ligy. Jako on ty schopnosti a tu vizi hlavně, jak dokáže dát tu přihrávku. On je v tomhle strašně... Ale tam je to ale, že je zatím takový... A třeba jak zazděl gólovku v Teplicích, třeba to zase to ale... už není podle mě úplně o nějaké kondici, ale... Že bylo v básnicích každý někdo přeříz. Ale on to přeříz. Já si myslím, že Jusuf má jako... Přesně to, co jste tady říkali, on je skvělej do kombinace, ale je to, co vlastně Slavia chce od hrotového útočníka. Ale nevím, že jo? Tak, já nevím, jak on je goalscore, jako prostě úplně kanonýr. Že? To je, asi, no, jako... uvidíme. Tak jo, pojďme na Plzeň. Ta se pokoušela o Ligu mistrů, ale velmi neúspěšně, protože v odvetě dostala na půdě Olympiakosu Pireus výprask 0-4. Jonáš, byl Olympiakos skutečně soupeř mimo dosah a možnosti Plzně? Tak podle prvního zápasu a prvního poločasu bych řekl, že to byl soupeř, na kterého Plzeň měla, ale zároveň po tom, co se dělo v té druhé půli v odvetě v Řecku, tak tam ukázal Olympiakos jednoznačně větší kvalitu. A on už to naznačoval i v těch částech předtím, jak v tom prvním zápase, tak i v té první půli, že ti ofenzivní hráči jsou na individuálních kvalitách jako o něco jinde přece jenom než hráči Plzně. Plzně určitě chyběl gól z domácího zápasu, který nedokázala dát a v odvetě se vlastně k ničemu pořádnému až na jeden moment, kdy tam Patrik Hrošovský měl takový náznak, kdy mohl dát gol, ale nebyla to úplně nějaká 100% šance, tak jinak musíme uznat, že Plzeň si postoupit nezasloužila, že Olympiakos byl opravdu silnější a hlavně potom v té druhé půli doma ukázal, že prostě to je tým, který chce hrát Ligu mistrů a má na ní víc než Plzeň, kterou to vytrestalo. Budeme se bavit asi o tom, proč a jak. A Plzeň má o čem přemýšlet rozhodně, protože to není první výprask takhle při důležitém venkovním zápase. Už se to poslední rok, možná více se to trošku opakuje, že Plzeň ty venkovní zápasy už úplně kolikáté nezvládla. Ano, můžeme říct, že vždycky většinou ten tým doteď býval tak silný, že na ty výprasky dokázal zareagovat.
Teď bude důležité, aby Plzeň zvládla se dostat do Evropské ligy, protože to je hlavní cíl klubu, aby hrála evropské poháry během podzimu. Liga mistrů si myslím, že stejně byl takový spíš trošku sen než nějaký reálný cíl, protože i kdyby Plzeň zdolala Olympiakos, tak měla před sebou ještě dvě předkola, které zase by byly těžké hrát v Turecku. To je zase podobné jako s Olympiakosem, možná by to byl ještě silnější soupeř, jako těžko takhle tvrdit, takže si myslím, že Plzeň opravdu o té Lize mistrů spíš snila, než že by reálně o ní mohla uvažovat dostat se tam z předkol, jako kterýkoliv český tým, protože v této době je to extrémně složité. Když dáš, Karle, na misky vah ty dva zápasy, 0-0 doma a pak 4-0 v Píreu, čím si vysvětlovat takový rozdíl? Já si pořád myslím, že Pireus, dneska to máme Piro bez Pirea. Dobrý, Karle. Hele, forma na kolik je hodin, tak máš formu, hele. Jsem dobře spal. Pireus podle mě přijel do Plzně, samozřejmě první soutěžní zápas a tak dále, a hlavně si opravdu přijel pro nějaký výsledek tady tohoto typu. On rozhodně tam neukázali to nejlepší, jenom náznaky tam byly, jo, ale neukázali to nejlepší, co umí. Samozřejmě bylo vidět, že už technicky jsou jako kvalitní, na pravé straně byli nebezpeční, ale ten problém opravdu pro Viktorku je, že si neodvezla nebo nejela do Řecka s nějakým aspoň jednogólovým náskokem. Neříkám, že by to zachránilo, ale pomohlo, asi by to trošku pro ně bylo i jednodušší, nebo nejjednodušší, ale prostě s jiným záměrem by do toho zápasu šla. Doma už Pireus, a to se vlastně o tom mluvilo, že se předvede úplně jinak. Já osobně musím říct, že jsem opravdu nevěřil, že by to Viktorka zvládla, protože se začíná ukazovat to, co naznačil Jonáš, tak Viktorka má problémy venku. A to jenom v té Lize mistrů to tak vidět není, protože tam to nerozhoduje ten dvoj zápas. Ale v Římě samozřejmě odehrála výborný zápas na Realu, vyhrála na CSKA, byť víme, jaký tam byl průběh, ale byla to v Římě prohrála, v Záhřebu prohrála vysoko, předtím v předchozích sezónách vlastně s FCSB, jo, 0-3 tam myslím prohrála, takže začíná to být trošku takový varovný, nebo už to není náhoda, že tady ty venkovní zápasy, ve kterých ona vždycky byla silná, tak že je začíná je dost vysoko prohrávat, a co tam bylo prostě opravdu směrem dopředu. Viktorka předvedla minimum i za stavu, kdy už by věděla, že musí dát gól, tak se tam vůbec nedostává. Tam bylo krásně vidět takové to, co vidíme v Lize, kdy Viktorka je dominantní na křídlech, kolikrát Hloušek s Řezníkem byli v nějakém náběhu, bych řekl, ani v jednom, a když to pak srovnáme, ono to je samozřejmě, máme Olympiakos, gigant s obrovským budgetem, Plzeň, kdy plat Fortuny se snad jako ten roční vlastně rozpočet Plzně, ale viděli jsme, co se útočné fáze týče, že zatímco Plzeň tam neměla jediného hráče, který by udělal nějaký nadstandard, nějakou překvapivou kličku, překvapivé řešení, tak co tam předváděl Valbuena, a zase jsem zapomněl toho pravého Podence, co oni dokázali s tím míčem, jak oni jsou taková jako trpasličí duo, který ale v obrovském pohybu, a celkově ten tým, jak fungoval, neustále rotoval, neustále prostě chtěli ti kluci hrát s míčem, a i mě jako líbilo se mi, jak se Olympiakos připravil na to, jak bude hrát Plzeň. Michal Krmenčík, české lize neodstavitelný útočník skoro, Semedo si ho tam namazal na chleba, sudí teda, mně přišlo, že byl takový jako trošku úzkoprsý, že mu pískal skoro všechno, ale jak ta stoperské duo dokázalo tu útočnou vlastně sílu Plzně jako vynulovat, že Michal Krmenčík se byl, ale jako že by něco získával, úplně se nedalo říct. Ondřej Mihálík, ten tam byl víceméně nulový na té desíce. A v tomhle směru Plzeň, ano, byla tam střela Patrika Hrošovského, a mluvilo, a i Pavel Vrba o tom mluvil, že kdyby. Já si myslím, že kdyby to Plzeň dala, tak Olympiakos si stejně zlomí, protože ten rozdíl tam byl obrovský. Jak? Před zápasem se hodně mluvila o tom, že Pavel Vrba potřebuje trefit sestavu. On na mě
celku překvapivě hodně zariskoval v tom, že posadil Davida Limberského. Chápu, že Adamu Hlouškovi vyšel ten první zápas doma s Olympiakosem, tak na něj vsadil, ale bylo to snad poprvé, co si pamatuju, že by David Limberský, když je zdravý a připravený k zápasu, aby takhle důležité utkání nehrál. Samozřejmě teď zase můžeme být v úzovkách chytří, jak by, co by zrovna Adam Hloušek třeba úplně v tom zápase nevybouchl, ale ukázalo se, že třeba když teď tady Pavel narazil na Michala Krmenčíka, tak on pro něj je extrémně důležitá ta činnost toho podhratového hráče, a pokud to Ondřej Mihálekovi včera vůbec nesedlo, a to byl zrovna post, který Pavel Vrba asi netrefil, že dneska kdyby to hodnotil, tak by tam možná dal šanci někomu jinému, protože Mihálek opravdu nehrál dobře a pak nepomohl vůbec Michalu Krmenčíkovi, nesedlo to ani Kajambovi napravo, takže tam v takovémhle zápase potřebujete, aby vám všichni hráči zahráli vlastně na nějakém svém maximu, a já jsem tam vlastně neviděl snad jediného hráče Plzně, který by zahrál opravdu nějaký svůj top. Pro mě se třeba ukázalo, jak je Plzeň pořád extrémně závislá na hře Patrika Hrošovského, protože ten zrovna na Olympiaku si taky neodehrál úplně nějaké extrémně dobré utkání, naopak v prvním zápase s Olympiakosem byl zase nejlepší na hřišti, řeknu, a jakmile to nejde Patrikovi, tak ta hra Plzně extrémně trpí, protože ona ho potřebuje v té distribuci balonu, aby právě on byl tím režisérem, který podrží balony, rozehraje do křídel a Plzeň se dostala do nějakého toho tlaku, a jsem na to zvědavý, jak bude hrát Plzeň bez něj. Možná teda jsem to měl ještě na Lukáše Kalovacha, který teda, když bych měl někoho chválit, tak asi zejména první půl včera hrál velmi dobře, takže třeba ten bude tím, kdo Patrika jednou nahradí, ale pro mě se ukázalo, že bez Patrika Hrošovského to bude mít Plzeň ohromně těžké, protože jakmile on opravdu nezahraje, tak tím trpí celá hra, a teď, když tam už v brzké době nebude, tak to bude pro celý tým extrémně složité zvyknout si na to hrát bez něj, protože on prakticky nestřídá a v minulé sezóně hrál snad všechny zápasy, v lize určitě, když si střídal nějaké v pohárech, ale jinak byl pořád na hřišti. A než to nebylo zmíněno, já si myslím, že se projevil i faktor, že ti kluci, co tam teďka jsou v Plzni, už nemají tolik zkušeností z těch velkých zápasů, a když nastoupíte v takovém kotli, jako je Olympiakos, ta atmosféra teda by the way byla, to byl masakr, a to bylo v televizi, co jsme slyšeli, být na stadionu, být jako hráč na hracím poli nebo na hrací ploše, to musel být neuvěřitelný zážitek, ale když jste pod tlakem, já nevím, kolik tam bylo lidí teďka, to je jedno asi, tak, a navíc jste od začátku v neuvěřitelném, jako permanentním tlaku ten start, tak já si myslím, že to na psychiku nebo na vnímání toho utkání toho hráče musí strašně zapůsobit, a já si myslím, že to byl i ne velký, ale určitě prvek, proč vlastně Plzeň se dopadla tak, jak dopadla. 3 góly ze standardních situací. Bylo to kvalitou soupeře? Nebo chybami Viktorky? A nebo obě? Tak i tak. Jako viděli jsme ty 3 góly, když vezmeš. Za prvé kopací technika toho, kdo zahrával rohy. Za druhé skvěle připraveny ty standardky. 2 góly vyšly na první tyč, což byl úmysl. Ten třetí to byla akce, kdy stojíte na malém vápně a všichni se posunete doleva k směru penalta. Ten míč tam prostě jde. To bylo prostě všechny ty góly byly dle nějakého mustru, nějakého nacvičeného signálu. Ale máme tam to B, a on o tom mluvil i Pavel Vrba. Ty hráči to vůbec nezachytávali. To, jak bránili. Mě překvapilo, že tam třeba nebyl na první tyči někdo zónově, kdo by to tam pokrýval ten prostor, nebo nejsem si teďka jistý, že by tam byl. Faktem je, jak vlastně plzeňská obrana nezvládala ty první 2-3 rychlé kroky Olympiakosu, mě samotného přepravy překvapilo. Ono je to těžké, samozřejmě, když vám hráč utrhne se z ničeho nic, ale viděli jsme tam Pernice, nebyl schopný, Krmenčík nebyl schopný, a to, kdyby to bylo jednou, OK, ale 3krát se vám takhle hráč urve, to už je hodně napováženou, a Plzeň to stálo ten zápas. Pro mě to bylo asi největší zklamání úplně, protože jestli české týmy, a už jsme o tom mluvili v minulosti, jestli něčím získávali jako navrch v porovnání s papírově silnějšími, tak to byly standardní situace, že? Ze kterých i Plzeň právě v předkolech v minulosti byla úspěšná a tak dále. A tohle se mi jenom zíral opravdu, jak špatně to prostě odbránila, protože místo, aby právě ona dokázala ze standardních situací hrozit, tak tohle bylo jako pro mě asi největší sklam. Bavíme se vlastně o gólech, ale ono v první půlce měli tam, když měl Olympia jako standardku, jak to byl okamžitě obří problém. To bylo jako od začátku, to byl jako
když odečteme tu rychlou kombinaci, tu technickou kvalitu, tak to byl od začátku obří problém Plzně. Ona neby, jakákoliv standardka znamenala závar a velký problém a celkem mě jako překvapilo, že na to Viktoria nebyla schopna za celý zápas adekvátně zareagovat, když přežila tu první půlku, kdy už ty signály, že tady něco je špatně, že nějak třeba Pavel Vrba do toho nesáhl, ať už změnou systému bránění nebo razením, upozorněním, hele, prostě dejte si na to majzla. Nic se nezměnilo, naopak začal Viktoria, naopak začala z tohoto krvácet. Spíš, že se k těm standardním situacím vůbec Olympiakos dostával, to byl asi první problém, že Plzeň od začátku se těch prvních 10 minut to byl, nebo možná určitě prvních 5, možná celých 10 minut to byl extrémní kolotoč, kdy se Plzeň prakticky nedostala do hry a přibývaly tam právě ty dohové kopy a standardní situace a Plzeň se z toho nedokázala vymanit a myslím si, že i k tomu zápasu přistoupila malinko opatrně, že ho začala hodně hluboko a historicky Pavel Vrba podle mě kdykoliv zkusil se svým týmem hrát jakoby opatrně a spíš čekat na to, co předvede soupeř, tak to nikdy nedopadlo dobře. Když si vzpomenu na zápas české reprezentace se Španělskem třeba, tak taky nakonec Češi prohráli a dali by se najít další příklady a možná Plzeň mohla hrát trošičku odvážněji. Byly dvě minuty od bodu, no, že? Jasně, ale, tam, ale tak, na ten taky zápas já mám svůj názor, který se nezhoduje s většinou, ale to je jiný. Ale tak, taky samozřejmě je tam vždycky ta kvalita soupeře, která v případě Španělska byla úplně extrémní a ten Olympiakos to předvedl taky, že je prostě individuálně u těch ofenzivních hráčů jinde. Jo, jako souhlas, že to bylo defenzivnější a tam jenom dodám, Turci si šli zahrát, dostali 0-3 a na základě skóre pak nepostoupili, jo, takže tam, no, tak to bychom zase rozebírali jiný zápas. Plzeň si nevydechne, protože už příští týden jí čeká boj o Evropskou ligu a jejím soupeřem budou Antwerpy, takže to tolikrát skloňované porovnávání českého a belgického fotbalu. Po zápasovém rozhovoru v České televizi obránce Jakub Brabec řekl něco v tom smyslu, že Antwerpy, byť jsou v podstatě ještě jakoby nováčkem ligy, tak to nejsou žádní nazdárci. Přesto myslíš, Karle, že bude Plzeň favoritem? Tak z pohledu toho, jaké má Plzeň výsledky v Evropě za poslední roky, tak si myslím, že favoritem bude. Jo? Já se na to těším, protože nic víc si teďka nemůžeme přát v těch všech debatách Česko-Belgie a tak dále. Ale z mého pohledu nemůžu říkat, že jsem Antwerpy viděl. Slibuju, že do příštího podcastu se přes svůj belgický zdroj něco seženu. V noci budeš volat. Ne, to zase ještě takhle. Ale diamantová spojka. Něco seženu, ale jako z mého pohledu Plzeň je favoritem. Já jsem koukal teďka, v noci jsem si teda dopřál se střih zápasu EUPEN Antwerpy a jako... To jsem gurmán. 4-1. 4-1, což samo o sobě Antwerpy ano, není to takové zvučné jako, já nevím, Anderlecht a tady tyhle týmy, ale oni za celou přípravu, je to příprava zase, známe, jak to tady opakujeme, příprava je, neznamená skoro nic, ale za celou přípravu oni neprohráli jediný zápas, teda nevyhrávali, ale neprohráli jediný zápas, první utkání nové sezóny venku 4-1. A z těch hráčů, co tam v té sestavě jsou, tam jako většina nikomu nic neřekne, ale je tam jeden útočník, který si pamatuju z Dynama Kyjev, který mě vždycky zaujal, a to byl Bokami a taky v prvním utkání dal 2 góly a on bude takový ten, oni hrávají 4-5-1 a je to prostě tak, a ty jeho 2 góly vyplynuly z toho, že má extrémní čuk na góly, to byly odražené míče nebo ten druhý byl prostě ve správnou chvíli na správném místě. Něco, co bychom si řekli o Michalu Krmenčíkovi, nebo takový ten styl, co uměl David Lafata. Ale on je extrémně zkušený hráč a na něho si Plzeň bude muset dát obrovský pozor. Ale jakože, jako podle toho, že bych hodnotil nějak, jak hrají Antwerpy, těžkého. Musíme doufat na Karlovu spojku, ale to, že Antwerpy neprohráli takhle dlouho a že zvládli ten první vstup do sezony takhle dominantně, jenom vypovídá o tom, že sice to není zvučný soupeř, jako teďka Olympiakos, ale určitě to není to, že Plzeň tam pojede jako jasný favorit. A dokonce mám z toho, jako nemám z toho úplně dobrý pocit, že vzhledem k tomu česko-belgickému neustálému srovnávání. V podstatě já bych si měl přát, aby belgický tým postoupil. aby to podpořilo moje názory. Ne, jasně, já to jsem zase taky vstoupila do sezóny dominantně, když jsme u toho. Jo, to si myslím, že nemusí se. Jo, já pro mě jako pořád favoritem zůstává Plzeň. Tak, ale jako
není to tak jak jednoduché, jak by se mohlo zdát podle losu. Pro Plzeň bude určitě těžší to v tom, že teď už musí. No, že proti Olympiakosu to by byl takový bonus, kdyby pokračovala dál v lize mistrů, ale tady opravdu musí, protože ty evropské poháry tam hrát chtějí celý podzim a svým způsobem i potřebují k nějakému naplnění rozpočtu a celkovému udržení prestiže toho klubu. Takže v tomhle tom to bude těžší. Zase na druhou stranu pro Plzeň bude výhoda, že začíná venku. To si myslím, že by pro ně mohlo být o něco lepší, že ten klíčový druhý zápas budou hrát doma, kde jsou dlouhodobě opravdu silní. Takže v tomhle tom Plzeň věřím a myslím si, že to zvládnou asi. Zas máme druhou stránku. Plzeň má teďka extrémně náročný program. Hraje teďka jede, no? Z Řecka, přijede domů, teďka jedou ven. Plzeň. Na Bohemku. Jedou na Bohemku a pak cestují do Antwerp. Takže žádný, teďka máte během 14 dnů 14 zápasů. 4 zápasy a z toho žádný úplně lehký. A jako tohle, to jsou takové ty dílčí faktory, které nakonec ale můžou hrát jako roli. Uvidíme, já doufám, že ten první zápas dopadne dobře, protože když vidíme, jak dopadla Boleslav a Jablonec a respektive co je čeká, i kdyby postoupili, tak je strašně potřeba, aby to Plzeň zvládla, protože zatím to nevypadá moc dobře, no, co se týče koeficientu a další rána v podobě vypadnutí Plzeň by bylo, jak pro Viktorii, jak teď zmínil Jonáš jako klubově, tak i pro český fotbal prostě strašně špatná zpráva. No. To by potom Slavě musela vyhrát Ligu mistrů nebo v Evropskou ligu aspoň, no. když budeme teda jako skromní. No, tak jako. Hodně emotivní bylo po vítězství Jablonce 6-0 nad Slováckem domácí kouč Rada, který se pustil do fanoušku Jablonce kvůli kritice hráčů a mimo jiné řekl, že nemá problém si vzít tašku a odejít. Tak tě poprosím. Já odcházím. Nová doba, Karle. Poprosím tě o komentář. No tak, ne, mě to samozřejmě mě to pobavilo, mě to připomnělo a to asi většina z posluchačů zná legendární tiskovku Trapatonyho, že jo, tam. To bylo ještě lepší, ještě vyšší level, protože šel do vlastních hráčů. Ale jako já tohle to chápu, jednak obecně, jo, mě nevadí, když někdo do toho vnese emoce, protože někdy je to až moc, právě jak se všichni už snaží nevybočit z něčeho, takže mě tohle to nevadilo, no nebyl, jestli si vzpomenu, nebyl vulgární. A to, ten jeho postoj naprosto chápu, protože jasně tam zmiňoval jablonecké, řekněme, diváky a že tam prostě nechodí, nepřišli na Evropskou ligu, tím, jak jich tam málo, tak je každý, kdo tam zařve něco, tak je slyšet, že jo. Ty výsledky, které Jablonec pod ním jako předváděl za poslední dvě sezony, jsou velmi dobré, hlavně opravdu, jako kdyby se spočítalo, jak zvedl cenu hráčů a za kolik potom prodali, tak v podstatě drží Jablonci rozpočet, takže chápu, že byl naprosto frustrovaný. To, s čím jsem jako ne tak souhlasil, bylo, když se začal pouštět do situace v Baníku, jo? Že tam Bohumila Páníka vynášeli do nebe a tak dále. Samozřejmě to je to, co jsme se bavili už xkrát. On tam trošku opomněl to, že ten Baník už rok hraje, už 3/4 roku hraje špatně. Tam ta situace je jiná. Jo. Takže tam si myslím, že trošku to úplně nereagoval na tu realitu, která se odehrává v Ostravě. Ale obecně jako jsem chápal, proč není to vždycky. Jako trenér musí mít odvahu, když jde proti vlastním fanouškům, nebo divá, na druhou stranu je rozdíl proti Slavii, Spartan, Baníku a nebo Jablonci, při vší úctě, protože tam opravdu ten zájem o ten fotbal prostě takový není. Ale jako pro oživení, jednak ho chápu, vím, že to nedělal jako pro zábavu, jako v prvoplánově, že prostě byl opravdu naštvaný, jo, a šlo to z něj ven, tak jako my jsme pár takových tiskovek zažili, nebo i pár osobních rozhovorů jsem s ním, takhle, že by to nebylo teda tak dlouhé. Aspoň byly čtený články. A myslím, že jako geniální věta, že se bude používat to jenom tak na úvod. Ale jako mě spíš překvapilo, jako že narážel na něco takového, to je v každém zápase vlastně. A já jsem rád, že konečně nebyl takový ten suchý pozápasový rozhovor. To strašně tak moc chybí, on je kouzelný pustit si
na YouTube nějaký starý videa z Gambrinus ligy. Mám rád, teďka jsem viděl Jiřího Novotného, jak tam vlastně nasype si do vlastního trenéra a pak řekne, hele, já se k tomu ale nechci vyjadřovat. Takže jako stihne to během asi 30 vteřin. To teďka naprosto chybí mediální výchovu. Ale mě vlastně překvapuje ten fakt, že ono, tam je prostě problém, že v Jablonci jak v divadle, jinak by to neslyšelo a děje se to na každém zápase. Ono, když jdete někam na tribunu, tak ono vlastně je kouzelný občas, co slyšíte, když jíte ten párek a najednou kolem vás někdo zařve a la trenér, takový ty střídej, anebo tyjo, jsou různý přirovnání. Ono je to ve finále vtipný. Já jako beru, že když to, vám to celý zápas někdo křičí za zádama, tak vás to jako začne točit. Faktem je, že ono se to děje jak na vesnici, tak se to děje jak tak v Premier League, ale hold, když máte jak v divadle lidí, tak je problém. Plus to, co jsi říkal ty, Karle, Petr Rada se vždycky, já si pamatuju, jak zmiňoval, že novináři by skoro neměli jako mít právo, nebo měl by být respektem trenérům, i když se jim nedaří, tak za to, co dosáhli. Bohumil Páník si samozřejmě zaslouží respekt, ale samozřejmě s tím souvisí i to, že by měla být jako kritika musí být, jinak si lidi neposouvají nějakou konstruktivní kritikou. A v tomhle případě dle mě naprosto zaslouženou. Když jsme u Petra Rady, tak u nás na webu to byl, na e-sportu to byl opravdu nejčtenější článek víkendu, takže ty emoce k tomu samozřejmě patří a mně se líbilo, že Petr Rada žije s mužstvem, že se neschovává za žádné fráze a nebojí se jít takhle opravdu s tím názorem, který má naplno ven. A když střílel do vlastních řad, tak se s ním dá opravdu souhlasit a třeba, když si to, teď si to určitě pouští i ta hrska těch jabloneckých fanoušků nebo diváků, kteří tam chodí, možná ne, ale kdo si to pustí, tak třeba se trošku nad tím zamyslí, že on to, co říká, je naprostá pravda, že ten klub vlastně na to, jakou má, nemá podporu, tak dělá výborné výsledky a pro mě to je snad celoživotní záhada, proč v Jablonci, i když se tam hrálo o titul nebo hráli se poháry, tak tam se ty lidi nepřijdou. Samozřejmě takový specifické ano, město na severu, město, je to menší město, ale jsou i malá města, kde na tom fotbale dokáže být dobrá atmosféra. Mně se třeba vždycky líbilo na Slovácku, když na Uherském Hradišti, když přijdou lidi, tak tam třeba malé město relativně a prostě lidi tam dokážou jako ten fotbal podpořit a ten Jablonec to nemá, tak chápu trenérovu frustraci a pro nás novináře je to extrémně zajímavé a samozřejmě, jakmile jsme tohle slyšeli a pustili si, tak jsme z toho okamžitě dělali nějaké texty a měli radost, že já osobně jsem věděl, že tohle to samozřejmě se bude číst a my jsme to měli na nejvyšších pozicích těch článcích na webu opravdu hodně dlouho, protože to prostě odezvu mělo a je to jenom dobře, že ten fotbal se pak má o čem bavit, i když slavné žongly Petra Rady a podobně, tak to myslím, že vejde do kronik fotbalových, protože je to dobře, když se někdo neschovává za fráze. Jsi zmínil Slovácko, to dostalo právě v Jablonci příděl 6-0. Tak jak vlastně to utkání vypadalo a může tenhle příděl nějak pomoci Jablonci, tady básním už, před tou odvetou s Pionikem Jerevan? Ono to dlouho na 6-0 nevypadalo, protože Jablonec začal dobře a ke konci byl rád, že udržel do poločasu vedení, protože tam pak byl Slovácko mělo velký tlak, no a tam to pak rozsekli ty dva slepené góly a tak, jak to říkal trenér Svědík, tam už hráči se úplně někteří vykašlali na nějaké návraty do toho a pro Jablonec to bylo velmi snadné. No a jestli, jako samozřejmě, že jim to pomůže, protože prostě vyhráli, ale jak tam někdo, myslím, říkal Jan Krop, no doufám, že jsme se nevystříleli dopředu, jo, protože někdy víte, jak to je, někdy to prostě jeden den dáte 7 gólů a pak máte, nebo 6 gólů a pak máte problém se v tom dalším trefit, ale já zrovna u Jablonce věřím. Z těch dvou čtvrtečních zástupců věřím, že Jablonec by to měl zvládnout. Ale tam se styčený prst, viděli jsme v tom utkání, jak obrana jako Jablonce v současnosti hoří, kdy Slovácko si tam chvíli, jako jak jednoduše přes některé hráče dokázali hráči Slovácka přecházet. Teďka narazí na Pionik Jerevan, který v tomhle směru bude slabší, si myslím. Ale viděli jsme to i v tom prvním utkání, jak Jablonec blbě dostupoval, vykrýval prostory a vlastně jak tomu přistoupil. Takže pokud vlastně na Jablonci je pořád znát to, co zmiňoval Petr Rada, ten tým je v nějaké procesu stavby a procesu sehrávání a zejména v té obranné fázi je to hodně znát a je extrémně potřeba, aby Jablonec do toho zápasu, do té odvety stoupil
hlavně jistě zezadu a podobně suverénně jak proti Slovácku, protože úplně si nejsem jistý, jak by se tam dobře otáčelo, protože 6-0 zní krásně, ale jak zmínil Karel, Slovácko na to pak se prostě vyfláklo, to bylo takové jako, hele, tak braň ty. Nebraňte. No, to bylo vždycky, kdo ztratil, tak ten sprintoval dozadu, byl krásně vidět, v jeden moment navrátil, ztratil míč a sprintoval přes půl hřiště, ale ten zbytek jako takový to, tak co, no, tak se to zase drbal, no, tak jdeme dál. Každopádně oproti výhře na Spartě poměrně rozdíl bude u Slovácka, Karle, platit první vyhrání z kapsy vyhání. Něco lehčího by tam nebylo. Ne, tak jako Slovácko obecně je, umí být úspěšné venku, že doma s tím má problémy, doma jedinýho, koho poráží pravidelně Baník Ostrava. Ale nemyslím si, že by tohle byla, ta jejich tvář bude někde mezi Spartou, mezi zápasem na Spartě a mezi zápasem na Jablonci. Jo. Oni se budou, pro ně jako jsou důležitější pak zápasy, až pojedou Příbrami s Karvinou zápasy a tak dále. Tak jo, z dnešního Fotbal Focus podcastu je to všechno. Díky Jonáši, Ondro, Karle a Pavle za vaše glosy a postřehy. Díky. Ondřej, my děkujeme za tvoje vtipy. No, jasně. A díky taky vám, že nás posloucháte. S dalším dílem jsme zpátky opět za týden a mezi tím můžete zavítat na web fotbalfocus.cz a tradičně jsme taky na Spotify, Soundcloudu, v iTunes i na YouTube a nevynechejte třeba ani další podcasty z dílny ČT Sport. Mějte se hezky.